Vědci znají způsob, jak si život pořádně užívat. Stačí si důkladně procvičit tělo, osvěžit mysl nějakou nevinnou hrou nebo se aktivně věnovat svým koníčkům. A Pedigree jim teď nabízí další způsob, jak si život vychutnat ještě víc. Pedigree už není jen křupavé, ale taky šťavnaté a proto ho psi tolik zbožňují. Nové granule Pedigree. Lahodné, křupavé a